Dobrý večer. Dobrý večer, přátelé. Dovolte, abych vás přivítal, vás tady i vás doma u televizoru, při pořadu, který jsme nazvali Chvilky. Chvilky s přáteli. A já jsem se tady obklopuji vždycky znovu, zase novými a novými přáteli. Mám tady své herecké vzory, ideály, idoly, hrdiny. A dneska, vždycky o některém z nich ten večer vypravuji, zmiňuji se. Dneska je to Vlasta Burian. Já jsem taková zvláštní generace, tedy byl jsem už dospělý, když Burian hrál v Praze divadlo. Mohl jsem ho vidět, ale my jsme byli takový, jak bych to řekl, to trošku snobové. A když jsme jako studenti ochotníci jeli do Prahy, tak jsme šli jenom do Dčka Emila Františka Buriana, nebo do Osvobozeného, nebo do Národního, to na nejvýš. A já zmeškal celou plejádu našich velkých komiků. Já neviděl nikdy Vlastu Buriana, Oldřicha Nového, Ference Futuristu, Járu Kohouta, Fandu Mrázka. Nikoho z nich jsem neviděl. Já jsem poprvé viděl Oldřicha Nového až po válce v Mamzel Nituš. Ohromně se mi líbil. A poprvé jsem zažil Buriana až po době, kdy nesměl po protektorátu nějakou dobu hrát. Já nevím, jaká byla povaha a míra jeho provinění, ale myslím si, že to byla blbost, protože kdyby mu byli v té době řekli, hele Vlastíku, nesmíš 2-3 roky na jeviště a za tu dobu nám natočíš 5 nebo 10 filmů, tak jsme je dneska měli z doby, kdy on byl ještě v plné síle, v plné šťávě a nemuseli jsme vycpávat chudokrevné Silvestry jeho starými veselohrami. Ale my trestáme tím, že zakazujeme práci, nebo přisuzujeme práci, která nenáleží tomu kterému člověku. No, protože jsme se zdravili příliš do čest práci, tak jsme tou prací trestali vlastně. A nebo odnímáním té práce. Já jsem zažil Vlastu Buriana, až když už jezdil jenom po estrádách, a to už nemohl chodit. Měl takové stuhlé nohy. A dělal to tak, že vždycky ho dovedli dva pořadatelé. Do zákulisí posadili. On vyčkal, až padlo jeho jméno na jevišti, vešel, odříkal, vypálil svoje číslo se svým klavíristou báječně a odcházel zase. A na ten odchod, protože ty nohy měly skutečně štajf, tak si vymyslel takovou píseň z jednoho filmu Nach Italien, Nach Italien a odpochodoval těma nohama. Tam už ho zase dva chytil, posadil do křesla. Já jsem uváděl takovou velikou estrádu na zimním stadionu v Ostravě. Kdo nezažil zimní stadion v Ostravě jako pracoviště, tedy kulturní, tak neví, co to je hrůza. A to je propast plná lidí, do nedohledna, všude kolem vás jsou lidi a tam stojí takhle malý účinkující, který je sice slyšet, ale není vidět. Jo? A já jsem ohlásil Vlastu Buriana, on vešel, vypálil to svoje číslo, byl potlesk, on odešel a já povídám, viděli jste Vlastu Buriana? Je mi líto, že k jeho jménu nemohu připojit žádný ze stávajících titulů. Vlasta Burian není zasloužilý umělec, přestože se o naše umění velice zasloužil. Vlasta Burian není laureátem státní ceny, přestože pro tento stát má cenu nesmírnou. A Vlasta Burian není národním umělcem, ale vedle národního umělectví, jsem řekl, udělovaného dekretem, je ještě jedno. A to nastane tam, kde umělec se vpíše v srdce národa. A tímto národním umělcem Vlasta Burian je. Na Čes se strhla bouře potlesku, ale taková, že jsem si říkal, kolik za tohle můžu dostat. Že jo, protože on byl jen tak venku, jednou nohou ještě tam. A teď ty lidi udělali ovace. On tam seděl v zákulisí už v tom křesle se, takhle mu tekly slzy, plakal. A lidi křičeli, volali, no ohromný ovace. Tak já jsem je utišoval, jako jsem si říkal, pro Krista pana. Jenom tak v duchu naskakoval jako na taxametru, co za to můžu mít. A to stoupalo tímto. A pak jsem si řekl, co blázníš, čeho se bojíš, kdo to tady tleská? Horníci. A ty snad vědějí, co dělají. A hlavně dělají. Tak ať si zaplácají tam, kde chtějí. Ať si projeví svou vůli. No prostě skončilo to, já jsem je konečně nějak stišil ty lidi, oznámil jsem, že teď zahraje Karel Vlach s orchestrem a tak. A jdu do zákulisí a říkám si, teď nastane malér. A proti mě běžel upocený pořadatel a volá na mě z dálky, pane Horníčku, je to dobrý, předseda tleskal taky. Já do dneška nevím, čeho předseda,
Ale to je v podstatě jedno, hlavně, že tleskal. Že jo? Čili tolik v Burianovi. Já jsem dostal, vážení, takový hezký dopis tady od diváků, skvělý, od divačky nebo diváka, není to tam toho jasný, kde je mi položen dotaz, jestli jsem letos zažil nějakou pěknou chvilku, protože se to jmenuje chvilky, tak pěknou. Tak já jsem si vzpomněl, že to bylo někdy v dubnu, já hraju v Semaforu v 6 ženách a sedávám před představením si někdy sednu do té zahrádky venku a dám si dvě decky bílýho vína, tak jako než sejdu do toho prostoru bez vzduchu dolů do divadla. Tam člověk musí mít žábry a ne plíce, to je hrozné. Tak jsem tam seděl u toho vína a přišli takový manžel, tak 55. A říkají, je pan Horníček, že? Já říkám, no. A říkají, no, máme na vás lístky. Já říkám, no, tak je 7 za půl hodiny na jevišti, tak se těším na shledanou. A říkají, ne, my nemáme na dnešek. My máme na vás lístky až za 14 dní. Já jsem říkal, tak to je nějaký omyl, za 14 dní tady nejsem. A vy říkají, to my víme. My máme na vás lístky v San Francisku. A přišli tam skutečně, získal jsem takovou texaskou kravatu krásnou, bylo to výborný. Tak jsem se toulal 3 týdny nebo kolik Kanadou a i Spojenými státy, tedy toulal. No. Byl jsem ve Vancouveru, v Edmontonu, v Calgary, v Los Angeles a v San Francisku. Dělal jsem tam celkem 6 večerů ve Vancouveru 2, v těch 4 po jednom. Pro krajany samozřejmě česky, jak jinak bych to mohl já dělat. A všude tou cestou v Kanadě a v těch Spojených státech jsem narážel ještě na doznívající a velice příznivý ohlas svého kolegy, který tam byl, projel tam města, vystupoval pro naše krajany taky. A je to shodou okolností host našeho večera, Pavel Bobek. Ahoj. Dobrý večer, ahoj Mirku. Ahoj. Sedni si. Chovej si jako doma. Jsi úplně jako doma. No tak to ne, to bys usnul. Pavle, vzpomeneš si, kdy my jsme se poznali? Samozřejmě vzpomínám velice dobře. Já teda pominu to, že jsem tě poznal já dřív, než ty mě. Že jsem tě viděl na jevišti třeba babuku Jana Vericha. To si o mě nevěděl nic. Ale my jsme se osobně poznali u vás doma, ve vašem domě. No, my jsme tam v Hradešinských řádili na zahradě. A taky v Opatrově, tam jsem mlátil do piano. U Lipských. Ano. A já jsem si vždycky měl před tebou obrovský respekt. Ty už jsi ztratil teď. No tak samozřejmě respekt tobě mám jako k člověku a já jsem měl respekt tobě jako ke staršímu člověku, než jsem já, tak jsem se trochu bál, že budeš se třeba zlobit, co tam děláme, co tam vyvádíme. To je zajímavé dneska, tento respekt skutečně už nemám. No, čím jsem starší, čím dál víc připadá, že jsem stejně starý s těma lidma, který znám. Já to chápu. Já taky, když jsem poznal Vericha, tak mě bylo 17, necelých, 16 a půl. A to už byl mistr, byl 30 let, že jo? Už to byl herec a ředitel divadla, autor. No a pak se to vyrovnávalo, ten rozdíl, když jsem s ním hrál, tak mockrát, když dováděl na jevišti, jsem si říkal, Hergor, kdo z nás dvou je vlastně o těch 13 let mladší? Patrně on. Jo. Takže ono se to opravdu vyrovnávalo. Ale tenkrát to bylo ještě jasný, tenkrát se mi připadalo, že zkrátka přece jenom jako už generaci další, jaksi přede mnou. A no, potom jsme se setkávali už přece jenom jako v takových profesionálně. Prostředí. No, ještě ne profesionálně, mám třeba na mysli Valtice. Jo, ve Valticích jsme spolu byli, našich společných přátel v Pavlově. No, Pavlově, ano. A nebo později. To je tvoje město, Pavlov. Ano, tak ono to není jenom moje město, tam taky byly naše společná přítelkyně Pavla Užová. Ano. Takže ano. To vlastně její a moje město, to není město. Je to město všech městečko. Pavlů světa. Ano. To je příjemný městečko, Pavlov. No a potom pak samozřejmě u vás, no jo, na Chalupce. Tak to bylo mnohokrát. On velice jaksi kamarádil a přátel se s mým synem, takže byl u nás mnohokrát, že jo, a tak dále. No a pak jsem ho začal poznávat jako zpěváka, velice rád, velice jsem si ho vážil. To jsi zpíval jenom anglicky? No, tak v té době ano. No. Když jsem mlátil do piano u vás domě, tak ano. Anglicky. To mě zůstalo z té doby klasického rock'n'rollu a já podle mého názoru si pořád myslím až do dneška, že jako ty písničky se ani nějak nedají překládat do jiných jazyků, třeba do francouzštiny, do němčiny. V němčině to zní hrozně. Na tož pak do maďarštiny. No, do maďarštiny nebo do češtiny taky ne. Čeština taky je krásný jazyk. A tak nějak mě to tenkrát jako mě to nesadilo. Jediný, kdo se textově vyrovnal česky s jazzem, byli Voskovec a Very a později Jirka Suchý.
Ano, ale myslím, co se týče toho skutečně toho rock and roll klasického, kde konec konců na tom textu ani v tom originále tolik nezáleželo, tak tam bych to ponechal jednou provždy v té angličtině. V té angličtině. No to je tak jako šanzon je ideální ve francouzštině. To se nedá nic dělat. No, a pak jsme se setkali, chodil jsi do Reduty? No samozřejmě jsem chodil do Reduty. Tak tam jsme se určitě tam jsme no, na akord. Akord klub, ano, na Jiřího Suchýho. Pak jsme dělali Viktora pondělky Sodomu, z této. Ano, tak i tam jsem býval. No. No, a to jsem k tobě zhlížel, takovouhle úctu ještě. Takhle, ano. Já jsem viděl, že se tam někdo klaní, já nevěděl. Cítím, že se nechci dívat třeba. Ano, no, no. No. Takže my jsme se takhle jaksi pomalu k sobě blížili, až jsme se setkali vlastně v semaforu. Ano. A došlo i ke spolupráci, protože Pavel Bobek jednou za mnou přijel na chalupu. To jsem zaměnil já, ano to. To by tebe nikdy napadlo, aby si se mnou spolupracoval. Ne. To bych si netrouf. Přijel za mnou na chalupu a povídá, hele, semafor mě nabít recital, vlastní večer takovej písňovej. A já jdu za tebou, jestli bys mě k tomu nenapsal takový jako doprovodný texty. No a já ze sentimentálních důvodů, přátel si s naším Honzou a tak, a na naléhání mé ženy, abych řekl pravdu, jsem řekl, že jo, že to napíšu, napsal, a on říká, víš, no, ne, počkej, ještě ty, říkáš, ještě, ty jsi to ještě nenapsal. Já potom bych si jako na to přitakal, že to napíšeš. Ano. Tak z něj vylezlo další. Ano, tak ze mě vylezlo to, že bych chtěl, aby si i ty texty, jak si na tom jevišti říkal. No. No, ano. Tak já už jsem v tom věřil, že tak jsem slíbil autorství, tak jsem nemohl odříct potom tu hereckou účast na tom. Napsal jsem to a předal mu to. Že? No a to je zase další takový stupeň. Jmenovalo se to Dva muži někde. Jo. A já to dostal a vidím, to nejsou žádný spojovací texty. To prostě to je divadlo. Tam jsou dva muži vystupujou, je to dialog jejich, hrajou na jevišti 2 hodiny. A tak jsem za Mirkem zajel a říkal jsem ti, no dobře, no tak tady jsou dva muži, jeden muž, to chápu, to seš ty, ale kdo bude hrát toho druhého muže? Já jsem řekl ty. A ty jsi mi na to řekl, že já. No. A on se bránil, on říkal, já přece nemůžu hrát divadlo, nemůžu dělat dialog na jevišti, nebo tak zpívat, jo, prosím. Já jsem říkal, hele, pořád bude lepší, když ty budeš mluvit, než kdybych já začal zpívat. To bychom lidi vyhnali přímo. A přitom já jsem tolik chtěl, aby si v té hře zpíval. Já vím, že jsem chtěl, ale nenabíd si mě to. To si nejsem tak jistý. To bylo tvoje tajné přání takové, asi, já nevím. No. Možná, že mi to rozmluvil sám Jan Roháč. To je možný, no. To on určitě, jo. On mi říká píšící klaun, říkával, ale že bych byl zpívající, to tedy ne. No prostě dali jsme se do práce na té, nechci tomu říkat hra, na tom večeru, dva muži někde. Začínalo to vlastně v Almaře, viď? Ano. A byla taková Almara, nejvyště stará, secesní, a od tý vedli lana, takže to vlastně byla gondola takového balónu. Nějaké, balónu. A nikdo nevěděl, čeho samozřejmě. Čeho? To taky se to nevyšetil. Ne, o tom to nebylo. Radši. A já jsem z toho vylez a tam jsem se začal rozlížet, zabydlovat a tak. A pak se najednou vynořil Pavel z té Almary nahoře a zpíval složitou píseň. Město Babylon. Město Babylon. Ano. Kdo dělal ten text? No, Michal Žantovský. Jinak by nebyl Žantovský. Tak, no, velvyslanec. Proto by nebyl, jinak by nebyl tak chytrý. Tam byly slova jako algoritmy, hrál v tom Celsius a Reomír. Stetoskopy, co si já pamatuju. Syntofilín. Syntofilín, no jo. A já jsem si to nebyl schopen zapamatovat. On mě to měl zazlý, já jsem mu nepřiznal, tomu Michalovi, že jsem nahoře na té skříni, tam nebylo vidět, jak si ani z balkónu, to bylo dost vysoko, ano. Tak tam jsem měl takhle, byla ta skříň. Tak tam jsem měl papírky, první sloka, druhá sloka, tři sloka, refren. A teď jsem dělal vždycky jako, že strašně, jako, že to bere. A díval jsem se na ty texty. Kdyby mě to někdo zakryl, tak by bylo úplně vyřízené. Napadlo mě. No to věřím, že tebe to napadlo. Pavle, napadlo mě to při každém představení, jsem si říkal, proč já blbec si dám nehodin kabát, nebo nic. Já jsem to jednou udělal Františkovi Filipovskému. Zpíval takhle v televizním studiu, na kameru, že jo. A on, složitý texty, to nebylo jeho doménou, tak si vedle kamery postavil takzvaného černocha. To je tabule, normální černá deska, a bílou křídou si tam velkýma písmenama napsal ten text, jo. A teď se usmíval do kamery, že jo, a dováděl, a zpíval a četl to. Jenomže já nebyl v záběru, tak jsem si stoup před tu desku, koukal jsem na něj, člověče, já neviděl vražednější pohled. Jak on se na mě díval pln nenávisti a zloby. A v Komorním divadle jsme spolu dělali takový literární kabaret. Jirka Šlitr, Mirek Lipský, Franta Filipovský, já.
A tam zase měl takový složitý text a tam ještě byla Bouda nápovědní. To je, musí být strašně. Ta kukaň, ta kukaň taková. Jo. A nepřišel napověda jeho, tak tam vlezla moje žena, že mu ten text aspoň ty jedné písničky bude napovídat, tak z té Boudy. Jenom žena zatajila, že si do malého kufříčku vzala nejrůznější kníry z maskérny. Jo. A teď během té jeho písně si je měnila různě. Takže byl stejně vedle. No, hráli jsme dva muži, to bylo, s ním byla práce, to Pavel pro tebe i pro Jana Roháče samozřejmě. No, Pavel jako... Vy jste mě nutili do tance. Do tance. A do hereckých pohybů, velkých hereckých pohybů. Ano, ano. Pamatuješ na tu písničku, to bylo Rock and Roll, dal jsem všechny nejlepší světny a tam zazněl z playbacku. No, vždycky zpíval on sloku a pak z playbacku zazněl naplno americký rock and roll. S tím řevem toho publika, že jo, takže... 100 000 lidí. To zaznělo, to byl výbuch na tom malém jevišťátku. A my jsme od něj chtěli jedno, aby zpíval vždycky tu svou sloku, pak se otočil, za ním se ozve ta detonace toho rock'n'rollu a on, aby se prudce otočil a jenom si to poslech a zase dál zpíval svým komorně tichým, byť rock'n'rollovým zpěvem. A nemohli jsme od něj docílit tenhle boj. To nešlo. To... Já jsem říkal... Bylo strašné utrpení, pro mě i pro vás. Pavle, prostě odcházejí takhle jako od publika, že jo? A když se to ozve, tak se prudce otoč a zůstane stát. A jenom to poslouchej, nic víc. A ukazoval jsem mu to. Já jsem ještě tak odejít jsem dokázal. To jako... Je to odejít, to jo. To jsem se tam posunul, tam, kam jsem měl, ty to zaznělo. A teď jsem se otočil, takový jako golem. Takhle, přesně jako golem. Ano. Já už jsem se těšil, asi sednu zase. No. Já jsem mu to radil a předváděl jsem mu to, jak to má udělat, ten prudký pohyb a to. A Janík Roháč mi říká, člověče, to vykládáš člověku, který zpíval klasický rock'n'rolly a když se nejvíc odvázal při rock'n'rollu, tak jeho nejsilnější pohyb bylo tohle. Jo. To už znamenalo, že prostě šílí ve varu. Že je ve varu. A to, tak od něj nechtějí, aby se prudce obrátil a zůstal stát, jo. To je vyloučen. No, ale dopadlo to dobře, Pavlíko. Dělali jsme to dlouho. My jsme to hráli 7 let. 7 let. Ne často, to je pravda. Ne, tak 2x, 3x, 4x do měsíce, to je pravda. Jo, ale 7 let jsme to hráli. No. A já na to vzpomínám strašně rád. Já taky, člověče. Moc rád. To bylo pěkný divadelní dobrodružství, takový opravdu milý. No, to pěkný divadelní dobrodružství pro tebe a pěkný divadelní hoštaplerství pro mě. No, já myslím, že místy je mnoha, místy si byl lepší mne. Tak, hele, Pavle, tady je takový zvyk, že vždycky host, co je tady, něco předvede, rozumíš, jo? Má to svůj prostor pro to a svůj čas, svou chvíli. Nezlob se, já nebudu od tebe chtít ani kouzlo, ani tanec, jo? To nechtěli. To ne, ne, nechci, ne. Že bys udělal salto, ne. No, ne. Dneska ne. Dneska ne. Tak zítra. Pojď sem se najmout. Takže by bylo nejlepší, kdyby si zaspíval písničku. Kterou si vybereš? No zase? Rozhodně ne, Město Babylon. Ne, to ne. To teda rozhodně ne. To bys neměl kam dát ty papírky. Ale tak já si myslím, že bych ti zaspíval rád jednu písničku, kterou jsem tam tobě, ani o to možná pořádně nevíš, zpíval vždycky napadáš. Mně připadalo, že se ti ta písnička líbí, já ji mám rád. Ano, ano. Je to taková americká písnička. Jmenuje se Tátovo Boogie. Ano, já si dokonce vzpomínám, Pavle, ono to končí tím, že říkáš, tak tohle je nebo bylo Tátovo Boogie. A že si vždycky ukázal ano, vám. Ano, ano, tak to jako skutečně. Jako kdybyš mě to věnoval. No. Tátovo Boogie. Ano. Takže tu bys dal. Já bych ji rád ti tady zaspíval. No. Já jsem tě tenkrát s nadšením sledoval přitom. Jo? Tak já ti zaspívám, já jsem, jak si nedoprovázím sám už teďko. Jo, ty sám nehraješ. Ne, já už teďko, jak si v pokročilém věku, na to mám svoje lidi. Já bych si to byl představit Miloše Nopa, to je prosím Miloš Nop. A pro všechny a hlavně pro tebe písnička Tátovo Boogie. Ty jsi mi tvrdil, že jsem si tam tančil. No ano, samozřejmě, já doufám, že budeš tančit i dneska. Ne, ne. Víš, kolik uplynulo let. Miloši. Už je mi hej, už se můžu smát, na rozesmátou pusu ti pusu dát. Už pádím za tebou a je mi hej, zasmívat slavný tátu jsou. Minuty pílí a za malou chvíli dovedu já jen zaspívat i pijá jen nevinou.
jako ty tás, tak mít nevinou. Ne každý mohl vážně vzít nevinou. Jako ty tás, tak mít, tak já bych směl hrát i na váš cit. Tohle to tátovo bugy zpívat smím jen já. To dovedu já jen, to dovedu jepi já jen. Dohrajem tátův song, už není nač. Nahoru dávno vzal si housle, který hrával. Nevinou, jako ty tvás, tak mít nevinou. Je každý mohl vážně vzít nevinou. Jako ty tvás, tak mít, tak já bys měl hrát i na váš cit. Tohle to tátovo bugy zpívat smím jen já. To dovedu já jen, to dovedu jepi já jen. Dohrajem tátův song, už není nač. Nahoru dávno vzal si housle, který hrával. Prý jeho písně kde kdo znal, jenže je vítr roku sval. Tohle to tátovo bugy zpívat smím jen já. To dovedu já jen, to dovedu jepi já jen, to dovedu já jen, to dovedu jepi já jen, to dovedu já jen, to dovedu jepi já jen. Hip, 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 to bylo tátovo bugy. To bylo pro tebe. Ano. Pro mě požitek. No, ty jsi mluvil o mým zpěvu. Ano, já jsem mluvil o tvým zpěvu. Já jsem vím. Moc dobře věděl, že ty, já jsem tě zpívat viděl. Ale neslyšel. Viděl jsem, že zpíváš na jim. Že odvírám hubu. No, ale to já nevím, já myslím, to byl tvůj hlas. Jo? Ano. No tak jednak jsem zpíval s Verichem. Ano, to jsem viděl. A ten vždycky říkal. To je nahraný na desce. No, to je nahraný. Dopadnutelný. Ten vždycky říkal, Horníčku, kdyby byste aspoň zpíval falešně. Kdyby to byl půl tón nebo čtvrtón, ten rozdíl, ale vy zpíváte tak, jako když je barvotisk a před ní má modrá linka tady takový. Tak nepřesně vy zpíváte, to se nedá vyrovnat vůbec. Ale zase mě hájil proti Karlu Vlachovi, vždycky říkal, Karle, ty diriguješ Ježka, tak jak to Ježek napsal, ten rytmus a tohleto. Ty, když diriguješ nás na jevišti, tak to jako kdyby si doprovázel slony v cirkuse. Ty musíš hrát to, co oni dělají. Pomalu, klidně s nima jít, měnit tempo. No, ale já jsem začal hochu solovým zpěvem. V Plzni za války, tedy za druhé. Ano, ano. No jsem, to jsem mohl taky vidět a slyšet. To jsem mohl vidět. Ano. Za první ne. Za první. Jako prosím, opravdu ne. Já taky ne. Tak za druhý jsem tam zpíval ve hře Benátská maškaráda, kterou režíroval Radok. A já jsem tam hrál roli, kterou na Národním hrál Ladislav Pešek. Takovýho padovskýho kavalíra, šermíře, rváče, vopilce, to víš, že mi to hrálo těžko, že? Nerad jsem to hrál s odporem, ale hrál jsem to. A Radok, cynický to režisér, s cynismem sobě vlastně mě donutil ke zpěvu. Já nastupoval s kordem člověče až na rampu, sám na jevišti před vyprodaným hledištěm a zpíval jsem, proč nemáš klidu, proč nemáš stání, proč chvěješ se, zda bude tvá, ještě nejisté je milování, ještě ti ano neřekla. Arie, člověče, to jsem zpíval osobně, lidi, jedno oko nezůstalo s mnou. No. Ani moje ne. Takže, to vím, jsi dojatý hned. Čili já jsem zpíval tohle, pak jsem zpíval v semaforu, ano. V člověku z půdy, ano. Do kalamáře z hůry, padají mi tam hůry. Ale takhle jako radši od zpěvu dá. Jsem se humanista. Já jsem byl minulým režimem osvobozen i od masových písní. Když celé náměstí zpívá hymnu, já musím mlčet. Dobrá, ale určitě si zpíváš přinejmenším doma třeba. A jsi že sám. Koupelně si lidi zpívají. Rád. Ne, v kuse možná si lidi zpívají. Tady pak já vejdu do koupelny, čoč. Akorát, když se blíží Vánoce. Tak. Ne, já si nespívám, to bych se bál, protože by mě mohla zasehnout buď moje žena, aha, nebo listonožka, nebo náhodný chodec někde. To není bezpečný. Ne. Musím mít jistotu, že jsem sám. Pak si zaspívám. A máš je někde? V autě. Ano, v autě, když jsi když sám, jedu, auto jede. Auto, tak tam vím, tady není to kabriolet zrovna? Není to, no. Kabriolet, to zůstává to. Ano, to.
to by ten zpěv vlál za mnou, padali lidi. Ne, když jsem v autě sám jedu, tak si zpívám. A co si zpíváš tak při takové příležitosti? Opery. Rovno opery? Rovno opery, jaký ano. Opery, prosím? No, nový, já si je skládám cestou. Vlastní opery. Vlastní opery, já si zhudebňuju to, co vidím kolem sebe, že jo. Já jedu a zpívám si, ženci pokosili pole, a zbor opakuje pole, pole, pole. Jo. Ženci pochodují a na strništi zůstávají panáci, panáci, panáci. Tak si vystoupím jednoho si dám a jedu dál. Ale to bylo v hodně starém autě, už to bylo hodně dávno. No to bylo dneska dávno. Žence na poli neuvidíš. dneska už ne, ale já sám bych se bál zpívat, ale přiznám se, že když někdo zpívá třeba na obrazovce, tak si zaspívá s ním. Jo, já si přidám. To nesmí být nikdo doma. To nesmí být nikdo, to je samozřejmě, to je podmínka. Musí být sám, zamknu dveře, přistavím k ním skříň a přidám se, tuhle jsem si zaspíval, člověče. Komu ses přidal? Zpíval zpěvák jeden a já jsem se těm, půl hodiny jsem s ním zpíval, člověče. Který zpěvák to byl? No, toho neznáš, to nebyl náš. To byl, nevím, jestli Švéd nebo Ital, jmenoval se Pavarotti. Ano, Pavarotti. Tak s tím jsem si zaspíval. S tím kapesníkem. S tím kapesníkem. Jsi měl taky kapesník. Já jsem měl taky kapesník, no. Ano. A on to celý zpíval se mnou. No. A vždycky tím kapesníkem tak po mně máv, jako, z té obrazovky. A sledoval mě, několikrát tak udělal jako... Dobrý. Jinak se nevyjádří. Ne, on neumí česky. No, to je pravda, ty jsi to nechal být. To víš, operát. Takže s tím jsem si zaspíval. Já se můžu přidat, ale že bych sám začal. Jirko, já bych měl takový přání na tebe. Už jsem ti říkal, že mým přáním v těch dvou mužích bylo, aby si se mnou zaspíval, to jako nějak nevyšlo. Jo, to nevyšlo. A co kdyby si zaspíval se mnou dneska? Nejsem sice pravda Pavarotti, takže nevím. Dokonce ani nemám kapesník. No, mám, ale ten nevídám, nebudu vyndávat. No jo, já bych byl pro. A co bychom si dali? Já bych měl takovou písničku, kterou určitě znáš. No. Která se mne, život je náhoda. Mně se líbí, tobě taky. Mně se líbí moc, ano. Takže ty začneš a já se přidám? Nebo? No, já myslím, že začne Miloš Knop. Jo, to a je začneš pravda. Potom, ale začneš ty. Jo, tak začnu vědět já, jo, dobře. To jsem ještě Miloši, nechtal. Prosím vás, já mám tóniny, který miluju, a zase mám tóniny, který nesnáším, jo. A jedna z mých oblíbených tónin, jestli to tam máte, je F-dur. Ještě tady něco je. Jo. F-dur tam je. Takže, kdybyste to stiskl v tomhle tom. Tak Miloši, začni a potom začínáš zpívat. Jo, já začnu, já to se chytím. Život je jen... Stop, pro boha, to jsem ti neřekl. Až po té předehře. To bylo moc brzo. Brzo. Ano, tak znova. No. Jdeme. Život je jen... Ale stop. Viděl jsi, že to je pozdě. Já ti to radši budu ukazovat ještě nějak. S tebou je těžká spolupráce, těžká. Já se omlouvám, ale... No jo, tak na potřetí to... Na potřetí ano, to taky tam. Život je jen stop. Teď to bylo dobře. Ano, teď to bylo dobře. Teď to bylo takže můžu začít oba. Můžeme začít oba, radši oba, no. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Až uvidí v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté ryby vyletí nad mraky, pak porozumí, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není.
taky. No. Tím končí naše dnešní chvilky s naším dnešním hostem, s Pavlem Babkem. Pavle, já se ještě vyškolím a sejdeme se na jevišti a dáme si další krásné písně. Měj se moc hezky. Ahoj. Ahoj, na shledanou. I vy na shledanou.